Dobrý den. Dovolali jste se na nouzovou linku okamžité pomoci zřízenou úřadem ministerského předsedy a financovanou ministerstvem financí. Pečlivě si sformulujte svůj problém, nebo čas je při záchraně vašeho života a zdraví velmi důležitý. Na vašem zdraví nám všem velmi záleží. To rozhodně ano. Upozorňujeme vás, že hovor je zpoplatněn. Pojištěnci zdravotní karty AgroHealth jsou od poplatku osvobozeni. A nyní vás přepojíme na operátora. Všichni operátoři jsou bohužel zaneprázdněni meetingem na téma zkvalitňování služeb naší nouzové linky. Budete tedy přepojeni na inteligentní hlasový automat. Pokud jste mrtví, stiskněte jedničku. Budete přepojen na pracovníka Agrofonus. Pokud za vaše utrpení může Kalousek, stiskněte dvojku. Pokud máte urologické problémy, nebo jen potřebujete ukázat pindíka, stiskněte trojku. Pokud máte psychický blok, mluvit česky, stiskněte čtyřku. Pokud krvácíte, máte horečku, zlomeninu, či trpíte jiným akutním zdravotním problémem, zavěste a zavolejte 155.